Zaplatím ti, až dodělám ten kšeft. Mám peníze. 21 tisíc euro dolarů a ta dialogová možnost tady je? Hej, já ti garantuju, že doslova hned jak to vyjde, tak někdo bude dělat challenge, že vykrade celý Night City na levelu 2 a dá tuhle dialogovou možnost a ta hra na to bude ready. Někdo, myslíš tvůj bratr? To zní jako něco, co by udělal, no. Vypálil jsem Night City na levelu 1. To zní doslova jako jeho upload zítra. Možná to asi nebyl zítřejší upload. Pro ty, co nechtějí vidět celé video, ta dialogová možnost skoro nic nemění. Toto je tedy výlet spíše o té cestě, ne o samotném cíli. Hlavně když teď Cyberpunk dostal hodně vylepšení a dá se to mnohem příjemněji hrát. Lidi, co stále čekají, až ta hra bude v definitivním, kompletním stavu, jako měla být při vydání, ještě si nějakou chvilku počkejte. Zároveň vyšlo i anime Cyberpunk Edgerunners, který je rozhodně skvělý. No a když to říká člověk, co anime nesleduje, tak už to asi něco znamená. Abych to ale porovnal, Cyberpunk Edgerunners je lepší jak Cyberpunk 2077 při vydání. Asi jsem chtěl dát vysoká, dám asi velmi vysoká pravděpodobně. Už se nepamatuju, velmi vysoká by mohla být v pohodě, nejsem si jistý. Já potřebuji nějaký rychlý intro, myslím, že korporát má nejrychlejší intro. Tak, Penis 2, dobře, máme Penis 2. To je ještě lepší jak Bible 2, tyjo, to je teprve release, tyjo, Penis 2. Jo, definitivně jako na tady tu hard obtížnost, tak potřebujeme chladnou hlavu, prostě na stealth, potřebujeme hodně skillů. Ono je jedno, na jakou obtížnost to hraješ, ale prostě stealth je dobrý. We want beer! We want beer! To zní jako Česká republika. Okej, to bylo docela funny. Tady to korpo intro je docela dobrý, protože tady vidíš jako to večerní město takhle z toho AVčka, nebo co to je? M? Co M? M. What? Co se stalo? Já jsem dal jenom mapu. Čekaj, můžu to udělat ještě jednou? Dobře, jako když už vyloženě to, že zapnu mapu, se počítá jako bug, tak to už je hodně divný. Tohle je nejnovější patch a tohle se stane? Přišel jsem o všechno. Neboj, budeš v pohodě. Okej, to je cool. Tak jdeme. A spadl jsem na zem. Já třeba nechápu, proč jako skipnutí cutscény nebo dialogu je na stejném tlačítku jako prostě kraučování. To mi přijde jako třeba největší stupidita, jako proč by to dělali. To je něco jako Fallout 4. Ve Falloutu 4 máš bash, hod granátem a speciální útok na melečku na stejný klávese. Odvedení pozornosti je prostě základní hack, ale je třeba nejvíc využitelný. Po celou jako tu hru docela. Dobrý. Stealth pointy se vyplatily. A už tam jde. Počkej, what? Jak jsi tam dostal Jackie? Jak se dostal tam Jackie? What? Tak. Město jako ostatní, jen větší. Prostě Praha je taky takový jenom město, ale větší. Můj penis je taky jako ostatní, ale větší. Chcete vidět menší překvapení ohledně tady toho? Cool, jen si střílej. Jo, střílej si do vlastního auta, no. A sorry, ani jednou nevystřelím, jo. Sorry, ani jednou nevystřelím. To jsou prostě dementi, to není možný. Ta hra se hraje sama, to bude jednoduchý tady ta výzva. Nová úroveň. Ne, už nejsem level 2. Teda 1. Už jsem level upnul, už to není, vypálil jsem Night City na levelu 1, bohužel no. Jako od teďka budu muset clickbaitovat, teďka už to clickbait no. Lehne si správně, počkej. On si už lehá na polštář, jako normální člověk. My jsme to zvládli, Reddite. Cyberpunk je fixnutý. Jo, tady ten týpek s tím zápasem a podobně. To musíme splnit, aby se nám odemkl sidequest, kde musíme boxovat s týpkama. On je fakt zbyl? Já jsem prohrál proti tomu robotu, to si děláš srandu. Okej, mně se nestalo v životě, že bych prohrál proti němu. Já za ním nemůžu, ale ty vole, proč tady ta zóna cyberpunku? Se na to vyseru, on je prostě zdrhne z té arény. Dobrý. No, já si myslím. Chci se nechat vylepšit. Zaplatím ti to, až dodělám ten kšeft, anebo mám peníze. Mám peníze, nemohu zvolit. Okej, dobře, tak jo, tak jdem. Budu čekat celý den? Ano, budeš. Tak dobrý. Okej,
tady teďka začíná to zábava. Necháme tady Jackieho, necháme tady Vika a jdeme vydělávat. Promluv si s Viktorem, spíš jako že a jdeme. Získej od sítěře program Ping. Ping se velice hodí, takže chceme získat od sítěře Ping. Jo, tady jsou ty markery, jak to jsou prostě zločiny a tak. Takže to rovnou budu dělat po cestě, abych si něco vydělal, nějakou škváru. Hele, lampa. Kde se tady vzala? Mám EMPčku. Miluju tu práci a zrovna dostane přes prdel. EMPčko co funguje. Okay. Tak, sebrat všechny zbraně, ale úplně všechno. Všechny zbraně, všechny hadry, cokoliv co mají, musíš sebrat. My jsme vydělali co nejvíc, no, těch 21 nebude tak jednoduchých. Dáme něco. Jo, tady ty hackující věci. Jsou extrémně otravné, jako ten hacking už je potom docela, po nějaký době už je dost otravný. Ale teďka ho potřebujeme, protože to je dobrý zdroj peněz. Nainstalováno. Ještě můžu nainstalovat tady ten. Na ten už mi nevyjde. Já musíme samozřejmě vzít ten level 3. Viděli jsme si jenom stovečku z levelu 1. Oskenujeme, jak moc těžký jsou. On žlutý, dobrý. Dokud je to žlutý, tak ty animáci jsou v pohodě. Oranžový, seš lehce v prdeli. Červený, seš v prdeli. Teď vylezu. Tak. Ok, to nevím, jak mi teďka prošlo. O, já jsem se zasekl. Tak teďka jsem největší debel, teďka jsem se stunlocknul tady. A on zrovna odchází. To křupání toho krčku se jim až moc líbí. Jsem v pořádku? Jako myslíte, že to, jako, to dělají normální lidi? Že se jim tady ty věci líbí? No to je jedno. Ne, že mi na tom záleželo. Oh fuck. Ok, tyhle bolej. Tyhle definitivně bolej. To je ostřelovač, aha, proto tolik bolí. To je sniper. Ok, tady ještě nějaký kšeft. Nebo teda NCPD. Jakože nahoře? Jo, na tom mostě, aha. Tyva, tady mám mele hráče. Ne. To je Jasuo main. Policie úvod. Za co mám Benga? Já tady řeším gang, který oni nebyli schopní vyřešit. Tak bešnu se mo. Mám katánu. Tyva, aha, já už mám trošku víc zbraní. A docela jakože silných zbraní. Tyva, má to úplně na hovnu Iron Sighty, ale jako už... ok, to je o dost lepší zbraň. To mi neříkej, že jako je schopný se vyhnout té palební síle SMGčka. Dobrý. Brokům se nemůže vyhnout všem. Oh fuck. Jo dobrý, ona žije. V pohodě. Káš, nahraj ping do kamery a nejde přijít tvůj bo- a hodíš ping a vidíš prostě ping, pingneš nepřítele a vidíš všechny nepřátelé v okolí. Takže je to hodně overpowered. Počkej, tady je ten ring. Počkej, a co je tady? Zápas v Kabuki tady. Víš, tady je ta... Tady je ta střecha, ne? Počkej, jestli ne, tak proč mě tady táhne ta GPSka? Je tady! Tady je ten zápas. No, tak co bylo s tím objective markerem? Kdybych měl 8 litrů u sebe, tak můžu zvednout sázky. To bych jako vydělal docela hodně. Ty, počkej, ten docela jde, ale rychle. Já ho stunlockuju. Teď přijde mi, že mají nějak málo hápek, ne? O, já mám málo hápek. Je možný, že je nerfnuli, pamatuju, že tyhle byly extrémně jako odolný. A na to, že jsou červený, tak toho mají málo. Jeden je down. Ty, já to dám na first try, to si děláš prdel, ne? Mě vyloženě vypne nějaký podělaný trénující robot a tady ty dva zmrdy, se kterými jsem měl největší problém. Ty dám bez jakýhokoliv problému. Ne! Skoro! Tak to je easy. To musel nějak nerfnout tady to, jako to pamatuju si, že to bylo fakt jako těžký. Mojicky nabíhají jak kreténi a to je můžeš úplně jednoduše hnedka jako jim dát do ksichtu. Takže jakmile jak tobě sprintujou, tak jim dáš jeden těžký útok a je to stunné. Takže je to potom docela dobrý. Dementi. Já, to je všechno. Tak jako tyhle museli nerfnout, tyhle byly fakt těžký. Jako nestěžuju si, viď, jako bylo to fakt otravný. Výborně. Tady na té věži ještě myslím, že loot, počkej. Ok, hop, hop. Já ti říkám... Říkám ti hop. Tak, tak. Konec se blíží. A je tady vzácné součástky. A součástky. Aha, tak to nic moc. Má, dobře, ok, never mind, dobře. To už je lepší. Dodal jsem to na old grafice na 30 až 40 FPS. I tak jsem si to užil. Já si užiju zabití tady to. A já můžu popadnout, když spadne. Furt je to na stealth, hoši. Jo, počkej, tady nade mnou jeden týpek. To si nevšiml, co blbne.
Jak mě mohl vidět? Mohla? Co? Co jsem se zasekl? Kde jsem? Jaký to odpálíte, tak skvělý. Už nějaký další? No pojď, pojď k tomu barelu, jo jo jo. Tak pojď. A tě můžu odpálit znova. Oblivion ragdoll jakože. Taky dobře. Dejme tomu, že všechno. Jo, tam ještě nahoru chceme. O, žiletkový plot. O, ne, ne, žiletkový plot, ne. O, tak to je, tohle je vtip. Je to, já to přežil. Jakže musím mít double jump? To je nějaký vtip tady to. Tak sleduj. Ty si myslíš, že jsi tady prostě na nějakým průměrným gamingovým kanále? Tady jsi na Groovy Let's Plays videa. CZLP. Musíš se trefit na tady ten kus to, kovu, který tě ještě nezraní, a potom tam vyskočíš. Vidíš to? Vidíš to? Groovy Gaming kanál znovu vyhrává. Další dvoj TV pro nás, boys. Říkal jsem si, že do čeho si budu dávat ty skill pointy, ale teďka si jako říkám, že asi jako abych to držel v tom duchu toho prvního levelu, tak si schválně nebudu dávat žádný skill pointy. Ok, jdeme vzít nějaký ty nájemný zabiják, jdeme vzít nějaký ty zakázky. Vypadá to, jako ty zakázky jsou prostě červený, že bych na ně definitivně jako neměl jít na tady tom levelu. Ale to je přesně ten důvod, proč na ně právě půjdu. To je prostě jako takový zakázaný ovoce, jako taková výzva. Prostě ti říkají, to nezvládneš, anebo ne, dělám si prdel, to nezvládneš. Ale mohl bys, jako máš, pokud máš koul. Ne, ne, dělám si srandu. Snad nejsi casual. Ne, to je, jako to nemusíš hrát, že jo. Ale mohl bys. Regina už volá. Okej, tohle je ten malej bar nebo klub. Až tady jsou oranžový, tak dostanu totálně jako na koule. A to nebude v tom příjemném CBT stylu. Teda počkej, ne, že bych jako shledával CBT příjemný, ale no, okej, to je jedno, to je mimo pointu. Jak se otáčí? Totálně jsem vyskylil abilitu, že když stojím opravdu pevně na místě, jsem neviditelný pro lidské oko. Jak říkám, absolutní ninja, to mi neprošlo. Tohle mi právě neprošlo. Já bych fakt potřeboval pingnout někoho. Podvodník. Však je na souši. Nemá nohu. To se přišije. Dobrý, brokovnice je naštěstí. Jim dává stan. Dobře, tady ten nespadl. Jsem mrtev. Zemřel jsem. A on tady prostě chilluje. špatná kabinka. Jo, tohle byl stealth, dobrý. Nebyl to stealth. Odkud po mně střílej? Jak mě? To okej, tak ten je vypnu během sekundy. Certifikovaný cyberpunk moment. Kde máš ten pytel, ty debile? To by mě zajímalo, fakt. Nejde sem. Yes, na poslední chvíli jsem ho nabejtil. Yes. Máme ho. A je to. Kšeft hotový. Dostal jsem kolik jsem dostal cash? Co je za kratej, to nevím, ale házím to tam. A to bylo moje krytí. dobrý recall control, to mám z CSka, když hraju s PP Bizonem. No už mám skoro těch 20 litrů, takže už skoro mám jako ten požadovaný počet těch peněz. Ještě asi dokončím ty zakázky, co zbývají, abych jako kompletně opravdu na tom level 1 opravdu jako splnil všechno, co je dostupný. Aha, to je celý tady ten case, že jsi prostě dva bezdomovci pod mostem a já je mám zastřelit a s tím má policie problém, že na to potřebuje prostě najmout random týpky, tyba, aby to vyřešili. Ona ještě zakopla o tu mrtvolu, ty vole. Kdo ví, co se tady skrývá? O, Regina se tady skrývá, výborně, to jsem potřeboval slyšet. O. Otevřít silou. A je to atletika zvýšena. OK. Vystužené brýle.
oko Jacoba. Okej, máme oko Jacoba a tím jsme splnili prostě, tím jsme splnili zakázku, můžeme jít. Okej, dobře, tohle jsem nečekal. To je vtip. Dobře, tak seš bez hlavy. Ještě lepší, já se nestěžuju. Alternativně můžeme udělat tady to. A tím se taky vyřeší fighty. Wait. Čiže já tě otevřu ten kufr aspoň. Co? Co? A co tím jako myslíš? Snaž se víc. Všichni jsem postřídal. Jsou mrtví. Zemřeli. Umřeli. Pohřeb, smrt, násilí. Alright, boys. Konečně. Po těch hodinách to je ten moment, na který čekáme. Mám ty peníze. Mám ty peníze. Tak poma, tak poma. Boom. Not yet, but I'm good for the Eddies anyway. I gotta invest in not fucking up this gig. Chair, please. Sit down, relax. To je všechno. To je pro tohle jsem obětoval tolik hodin. On neřekl. On vyloženě neřekl nic. On si dal jen svoji dávku a prostě řekl se posaď. Počkej, co je sakra tady to, proč se... No tak to je fakt skvělý cyberpunku. Tak dobrý, máme to, jsem happy. Jsme bez dluhu, začínáme úplně clean. Nebudu se cítit špatně a tak. Tady to je ve skutečnosti docela dost v pohodě, protože... Já jsem tohle totiž ve skutečnosti už udělal. Jako 2021. No, já jsem mu to odevzdal ty peníze. A potom, co jsem to udělal, jo, tady jsem udělal ten dialog. A potom tam ještě furt bylo, byla ta možnost, že chci zaplatit svůj dluh. A furt tam byla ta možnost, abych mu to zaplatil, dalších 21 tisíc. Takže to aspoň opravil, a když jsem to dělal původně, no tak to dopadlo takhle. Škoda, že jsem to video nevydal tehdy, tyjo, to bylo tak funny. To byl jako tak vtipný ending, tyjo, to jsem se fakt chtěl zabít. Takže abych to shrnul, zasraná videohra, která mi ani nedovolí mít alternativní konec, 8 z 10, je to velice zábavný. A já miluju simulátory, který mi dovolí být psychopat, který terorizuje nějaký město.